Čau, já tě zdravím u novýho videa, no a dneska, jak už si poznal, tak tady máme výkček, každopádně ještě předtím, než začneme, tak je potřebu oznámit, jak to tady s tou sérií teďka bude vlastně pokračovat, no a rozhodli jsme se, že celý ten výkček vždycky rozdělíme do pár sekcí a vždycky probereme novinky ze světa her, potom novinky o technologii, no a potom se přesuneme na filmy a pokud se stane něco ve světě e-sportu, tak si řekneme i něco o tom. Takže ten výček bude teďka trošičku víc rozčleněný a doufám, že se dozvíš něco trošičku víc. Každopádně ještě na tom budeme pracovat a zároveň bych ti taky ještě rád oznámil to, že výček místo neděle bude vycházet vždycky v pondělí. Okay? Takže výček bude vycházet ode dneška v pondělí. No a možná si říkáš, že je to zvláštní, protože dneska je čtvrtek. Každopádně tady ten výček je celkově úplně takový ultra speciální tím, že si v něm probereme vlastně věci, které se staly ve světě her, filmů a všech tady těch věcí za poslední dva měsíce a zároveň místo toho, aby vyšel v pondělí, tak je čtvrtek. No a možná se taky ptáš, proč teďka ty víkčeky nevycházely a je to z toho důvodu, že prostě jsem na to neměl čas, obstarával jsem scenaristů a tady ty věcičky, takže se omlouvám, každopádně už se vracíme do kolejí, na který jste byli zvyklí, akorát s tím rozdílem, že místo v neděli bude výkček vycházet v pondělí, ok? Doufám, že si zvyknete a je to dělaný z toho důvodu důvodu, aby vlastně jsme tam zahrnuli i to, co se stane v neděli, takže doufám, že to chápeš, že jsem tě jak nezmátl. Každopádně, pokud nevíš, co je Víček, tak je to série, která tady u mě na kanále vychází každý týden a vždycky si v ní rozebíráme věci, které se staly ve světě her a momentálně přidáme i ty filmy, technologie a případně i ten e-sport, okay? Takže pojďme na to, nebudu to dneska už držovat a příští Víček teda vyjde ohledně tady toho týdne v pondělí, ok? Takže doufám, že prostě to chápeš a pojďme na to. Takže já osobně bych teda začal u Twitche a vlastně stalo se to, že španělský streamer TheGrefg 11. ledna tady toho roku překonal rekord souběžných diváků na Twitchi, kde ho sledovalo 2,5 milionu diváků. Já nevím, jak často chodíte nebo sledujete Twitch, jo, ale 2,5 milionu diváků na Twitchi na jednom streamu je sakra sakra hodně. Takže s tady tím číslem překonal předchozí rekord, který v roce 2018 stanovil Ninja s jeho 635 tisíci diváky, takže je tam rozdíl skoro 2 miliony, což je úplně šílený číslo. No a pokud by někoho z vás náhodou zajímalo, co se dělo tak zajímavého, že jeho přitom sledovalo 2,5 milionu lidí, tak se jednalo o to, že tento streamer představoval nový skin do hry Fortnite. Určitě už jste slyšeli o tom, že byl oznámen nový hitman který má pořadové číslo 3 a následně byl už 20. ledna vydán. Ve hře navštívíme Dubaj, kde by měl celý tento příběh začít, poté také Velkou Británii, Čínu, Německo, Argentínu a Karpat Rumunská. Hra není hodnocená až tak zle a myslím si, že snad každý musí bavit hrát za nájemného vraha, takže aspoň za mě vám tu hru můžu doporučit, i přesto, že jsem ji nehrál, každopádně ostatní díly ze série Hitmana mě hrozně moc bavili a koukal jsem u Vojty na stream a vypadalo to fakt dobře, takže věřím, že to musí být úplně skvělá hra. Taky bych určitě nemohl zapomenout na legendárního Indiana Jonese, který byl ohlášený od vývojářů z Bethesdy, ještě se však spekuluje o tom, zda hra bude jako exkluzivita na Xbox. Dále také Ubisoft slibuje spoustu novinek a pokračování her Star Wars, například Fallen Order 2 a nebo Battlefront 3 nic ale ještě není jisté a tak nám nezbývá nic jiného než čekat a doufat v to, že se jich brzy dočkáme. No a máme tady Resident Evil 8, který nám představil hned několik ukázek právě z tohoto nového dílu této velmi populární a velmi oblíbené série. Odehrává se v pusté zasněžené vesnici a hráči si budou moci opět zahrát za postavu jít na Winterse z Resident Evil 7. Můžete se taky těšit na větší od otevřený svět a samozřejmě na horší příšery, kterými jsou například velkodlaci. Vydání této hry je plánované na 7. května tohoto roku, každopádně všichni víme, jaká je teďka situace a mohlo by se to ještě změnit, ale uvidíme, jak to dopadne. No a aby toho ohledně tady té série nebylo málo, tak taky bylo oznámeno, že se pracuje i na remakeu Resident Evil 4, ten byl však nedávno pozastaven kvůli neschodám v jejich týmu. Také Nintendo oznámilo nějakou tu hru, která v následujícím měsíci vyjde a to bude remasterovaná verze hry Kingdoms of Amalur z roku 2012. Slibované pokračování her na PlayStation 5 je tady, dále totiž přibývá například všemi očekávané God of War nebo například vývojáři Horizon také pracují na dalším pokračování své hry, které by mělo nést název Horizon Forbidden West. Riot Games a Bungie spojili své síly, aby podali žalobu na podvodnou společnost, která údajně vytvořila softwarové hacky pro Valorant a Destiny 2. Tuto žalobu podali právníci z Riotu a Bungie na společnost Gator Cheats. Řekli, že chtějí, aby byly hry pro všechny hráče stejné a odnesli si tak stejný herní zážitek. Pak zde taky máme další překvapivou novinku a to tu, že Blizzard se odvážil po 8 letech vydat svůj první update na vizuální vzhled svého launcheru Battle.net, který první uvidí hráči ze Severní Ameriky a poté se otevře i ostatním hráčům na celém světě. No a tohle bylo ve zkratce ze světa her všechno, snažili jsme se vybrat fakt to nejdůležitější a nejpodstatnější, každopádně dál bych vám rád řekl něco o nově oznámených technologiích. Například tu máme to, že společnost Intel oznámila své první trio procesorů řady H1. 11, určených pro novou generaci herních notebooků. Počínaje speciální edicí Intel Core i7-15H, což je čtyřjádrový osmivláknový procesor s maximálním jednojádrovým vylepšením 5 GHz. Intel proto tvrdí, že překoná své konkurenty, včetně AMD Ryzen 4800HS a 4900H až o 30%. 12. ledna taky během CSD 2021 Nvidia představila GeForce RTX 3060, která je novou grafickou kartou střední třídy. Tato karta bude mít 12 GB paměť a bude na trhu do konce února. Bude stát 329 amerických dolarů, což je něco málo přes 7000 českých korun. Dále Razer představuje RGB obličejovou masku která bude osvícená a měla by filtrovat nejméně 95 částic vzduchu. Maska by také měla mít průhledný design a při komunikaci například s hluchými lidmi by jim to mělo pomoct odezírat vám zertů. Nápad to za mě není až tak zlý, ale popravdě asi ani nechci vidět tu cenovku. Z novinek okolo technologií je tady to bohužel všechno, co mi přišlo nějakým způsobem zajímavý, proto doufám, že příští týden to bude trošku lepší. Každopádně my se teď posouváme na novinky ze světa filmů a seriálů. Pro fanoušky Marvelu je tento rok opravdu plný skvělých novinek a s oznamováním ještě Marvel určitě nekončí. Kevin Fake totiž na svých sociálních sítích potvrdil pokračování Deadpoola 3 a bude hodnocený jako mládeži nepřístupní, tudíž bude zařazen v kategorii erkových filmů. Chris Evans také na svém Twitteru napsal, že by se mohl vrátit do Marvelu, což hodně fanoušků potěšilo a doufají, že tomu tak bude. Marvel však ještě nic nepotvrdil, i když se o tom tiše spekuluje. Jako další tu máme Netflix, který obnovil Umbrella Academy s jejich třetí sezónou, která má 10 epizod, což se zdá být jasnou volbou vzhledem k tomu, že druhá sezóna byla velmi populární. Produkce začne v únoru, přičemž k hlavním obsazení se přidá nová skupina herců, kteří budou hrát Sparrow Academy. Tento ošklivý gang tvoří studenti Syra Reginalda Heargreavese v alternativní současnosti, ve které se naši hrdinové ocit během třetí sezóny. Netflix zároveň od 5. února spouští nový science fiction film s názvem Space Sweepers, který sleduje posádku vesmírné lodi Victory, která objevila potenciálně nebezpečného a vysoce ceného lidského robota hledaného úřady. Netflix také 3. února vydává Firefly Lane. Seriál je založen na nejprodávanější knize stejného jména, která vypráví příběh dvou přátel a jejich komplikovaných. Na jeho svazku. No a s Netflixem už vám nebudu motat hlavu, a mám tady ohledně jeho poslední zprávu, a to konkrétně tu, že v pátek 15. ledna vydal další sérii ze seriálu Disenchantment, který se podle mě povedl a zaradil bychom mezi další povedený kousek z jejich produkce. No a celý výkček dneska uzavřeme poslední zprávou ohledně e-sportu. Ve hře Counter-Strike Global Offensive se totiž konal větší turnaj mezi osmi týmy o celý milion dolarů s názvem Blast Premier Global Final 2020. Vítězem se stal polský tým Navy, který si odnesl 600 tisíc dolarů. Druzí byli Astralis a třetí se umístil tým Vitality. Každopádně tady to už bude pro dnešní výkček všechno. Já doufám, že se ti Malá změna líbí, budeme to takhle řadit vždycky. A ještě teda nakonec připomínám, že víček bude vycházet vždycky v pondělí. OK, tady to už bude teda všechno. Já ti hrozně moc děkuji, že jsi to video dokoukal až sem. Pokud se ti líbilo, tak mi to napiš do komentářů, pokud ne, tak mi řekni, co bys upravil, co bys zlepšil, co se ti líbilo a co ne. Každopádně tady to bude opravdu všechno. Moc děkuji, že jsi tady to video dokoukal až sem. Ohodnoť ho lajkem nebo dislajkem, je to na tobě, jak chceš. Každopádně moc děkuji a doufám, Doufám, že se uvidíme třeba ještě u nějakého dalšího videa.